nebezpečné vztahy. Další díl nebezpečných vztahů. Vítejte u mých zpráv. Vítejte u duelu Jaromíra Soukupa. Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pořadu Live. Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u dnešní arény Jaromíra Soukupa. Dobrý večer, vítám vás v Instinktech Jaromíra Soukupa. Interview Jaromíra Soukupa. Legendární. Pořad kauzy, tedy můj pořad, takže se to jmenuje Jaromíra Soukupa. Vítám vás u mých zpráv plus pořadu, jak dopadly kauzy Jaromíra Soukupa.